A tady byla skvěle vypadá, že byla docela hratelná, že by bylo opravdu asi jenom trošku štěstí. No, myslím, že to byl vyrovnaný zápas a potom, co jsme dali gól na 1-0, tak jsem věřil, že už to dotáhneme do toho vítězného konce, bohužel se nám to nepodařilo udržet. Zajímavý moment, to byla ta karta nebo něco jiného, myslíte? No, neřekl bych ani v těch 10 minut, myslím si, že Dukle měl nějaký extra velký tlak, ještě víc drželi balón, ale myslím si, že se dostávali do nějakých větších šancí než před tím vyloučením. A co vy byste řekl k té kartě, jako váš názor? Já jsem to pořádně neviděl, ale tam asi ten Dukle trefil do ruky. Asi opravně na kartu. Nemáte teď obavy, jak poskládat obranu, protože minule vlastně Josel je zraněný, teď minule dostal kartu to pěstka. Nedá se s tím se poradit, no, nedá se nic dělat, prostě taková je situace, ale my si s tím musíme poradit. A myslíte, že to vás nějak může postihnout, ovlivnit, jako dobré? Tak to ukážu ještě zápasy, Tomáš Marek pravděpodobně hrát, nebo s Mladem Topicem, tak na jejich místa nastoupí někdo jiný. A jak je nahradí, nebo jak budeme hrát bez nich, to jsme uvažovali zápasy. Že jste nevyhráli, to je ztráta, nebo není? No tak ztráta. No tak máme bod, to je, což je dobrý, ale chtěli jsme tři. Byl kratší, asi jsem chtěl proti Astrolmi ruky. A tak bylo to umyslené? Na Astrolmi, tak já jsem šel do balonu, protože jsem tam budu dřív. Nebo chtěl to kouřeš a prostě si to píchnul a trefil mi ruky. A to umyslel hrát ruka na balonu. Předtím kopal asi 6 nebo 7 rohů, nakonec to paradoxně bylo jako vaše vyloučení, tak co ty bylo tím rohům dneska? Ono jde nebo nehromady bylo asi 16. Jeden gol jsme z něj dali, no, nevím, co si dělal, no. My jsme tam byli dřív toho balonu. Byla vaše silná stránka, takže oni byli připravení na to, myslíte, že minulý zápas jste standardy, jste nechat tam měli co? Měli jsme jich hodně a neprosadili jsme se tolikrát, kolikrát asi měli. No. Kde je chyba, to musí rozebrat jiný asi. Není kartě bude asi stopka. Teďka s tou obranou máte docela problémy. Když budu tím černý kartám, tak bude to asi docela složitý, jestli to chce na ten další zápas složit. No, tak já nevím, jestli to platí na pohár, že jeden pohár ve středu. Takže by si to odstal v poháru, jestli dostanu jeden teda. Ale my si poradíme hráčům, máme pořád dost. Byly horký ty minuty poslední, než jste byl už mimo hru. No, asi těla nesluníčko, tam jsem koukal zevnitř, takže bylo horké. Ne, my jsme tlačili v 10, ale dali jsme gol druhé. Byl se nám Adam, je? To jsem si nemluvil, to jsem si nemluvil. Byla to jeho chyba, ne? Já doufám, že jo. Ty jsi se vzpomněl na ty, na ten vstup dvojí hlavě, na ty první dvě rychlý vyloučení, ne? No, to jsem si vzpomněl hned, to. Že je to, jestli jsem zabránil gólu nebo ne, no. Ale ty nevím, že jsem říkal, nebo to se nám rukou, jestli mi nastřelil do skoru. Kdyby se mi nabránil, ne? Přemýšlel jsem potom v kabině, ale jestli couvat, aby dva šli na mě a blážu, nebo prostě, ale já jsem chtěl na balon, tam ještě tam byl důvod, že jsem chtěl na balon, protože jsem proti balonu. A my jsme byli asi ještě v autobuse, nebo nevím, v tom horkém počasí. Jsme měli daleko horší pohyb a ta hra naše byla pomalá, takže domácí nás zatlačili. Naštěstí jsme to přežili bez nějaký inkasované branky. Po takový 25. minuty si myslím, že jsme to utkání vyrovnali. Měli jsme tam asi dvě nebezpečné situace ještě před půlí, ale ten stav asi byl pro nás příznivý okolo čase. Druhou půli bohužel jsme inkasovali ze standardky nebo z rohu, což je asi momentálně domácích jedna z nejlepších činností v týře, která jim vychází a bohužel během toho zápasu jsme těch rohů nechali domácím dost velký počet na to, aby jedno zužitkovali. Takže se dostali do vedení. Naštěstí pro nás to Lukáš Štětina krásně trefil a poměrně brzo tomu držení brance jsme vyrovnali, což bylo důležitý. A potom s tou červenou kartou samozřejmě se ty misky trošku otáčely k nám, ale bohužel jsme těch 25 minut na střelení vítězní branky nevyužili, ač z něj pospět tam vlastně měl dvě šance na druhý gól, protože to neproměnil, tak to utkání skončilo, jak bylo řečeno, tradiční remízou. Děkuji panu Kozlovi. Jak by utkání komentoval František Oňacký? Tady já s Lubošem souhlasím, ano, to utkání podívalo skutečně zhruba tak, jak on to vylíčil. Mě tam mrzí ta pasáž od toho okamžiku, když jsme střelili gól, až do toho okamžiku, kdy jsme ho obdrželi. To bylo nějakých 7-8 minut, kdy jsme hráli skutečně pasivně, kdy jsme
zalezli kam si vlastní šestnáctky a mysleli jsme si, že to jsou vůbec sexy, nebo nevím, co jsme si mysleli, protože tam to byla potom samozřejmě otázka času, kdy tady vlastně prosadí a kdy z toho asi tlaku dávno. Takže to byla taková zásadní chyba, které jsme se dopustili, místo abychom, jak si aby nám trošku narostlo sebevědomí, abychom udrželi balón, abychom mohli chodit do brejků proti Dukle, která by samozřejmě musela tu hrubu toho víc otevřít, tak jsme, jak říkám, nepochopitelně zalezli a kolidovali si o to vyrovnání. Samozřejmě v tom závěru už to bylo spíš o tom, jestli udržíme tu remízu, protože ten jeden hráč samozřejmě byl cítit, byla vládla hru, měla tam minimálně dvě dobré střelecké příležitosti, něco tam chtěl i Jarda Blažek. My jsme samozřejmě neměli tolik síly a když jsme v závěru tam měli pár standardek a vesňák, tak jsme si nevyužili dostatečně dobře, takže si myslím, že celkově ten bod by samozřejmě brát, jak si musíme, vzhledem k tomu vývoji zápasu, nedá se stejně dělat. Trošku jsme doufali, věřili, že dneska ruku zkusíme svalit, protože se mi zdá, že nehraje v tak úplně top formě, jako třeba dělal to klubní hotel loňské sezóny, takže, ale oni se zase jsou do ní dostali, tak proto jsme chtěli dneska jako vyhrát. Nepodařilo se, jdeme dál, uvidíme, jestli tenhle ten bod bude důležitý v hodnocení celkovým. K tomu je okamžiku, ale samozřejmě cítíme, že to pro nás doma je stále. Děkuji. Prostor pro vaše konkrétní dotazy, prosím. Kolik času jste tenhle týden věnovali bránění standardek, protože ono sice spadlo z něj gól, ale bylo jich snad 16 podle statistik, takže jste je pokryli velmi dobře. Velmi dobře, tak dostali jsme z nich gól, ale tak samozřejmě já si myslím, že není chyba ani tolik, jako když jich máte 16, tak je předpoklad, že se ten soupeř nějakému zakončení dostane, že jo? Takže tím spíš, pokud máte hráče jako je Kolouši, který to umí kotnout do toho prostoru, kam chce, a navíc ty hráči už jako je vidět, že ten náběh mají slušný, umí si vyhovět třeba i s tím blokováním a pokud je tam Šourek, ještě když byl třeba Kopic a Šimonek, tak je to prostě úderná síla velká, prostě s tím těžko vyrovnáváte. Lepší je, pokud samozřejmě se těm standardkám vyhnete, ale to musíte bránit líp. My jsme bránili my, protože my jsme jim plno těch standardek darovali při centrovaných nižších špatným defenzivním postavení a to je ta podstata toho, proč třeba nezuber do toho může skorovat. Děkuji, další otázka, prosím. Tu otázku položil panu Prvnickému. Naopak 16 rohů vašich, jenom jeden střel nebyl, ještě navíc obloučení z toho, tak není to trošku málo. Víte, ono to není až tak jednoduchý, jako dát z toho rohu, z toho se standard gól. Tam je 10 hráčů soupeře, brankář, kteří dělají všechno pro to, aby ten gól nebyl. Víte, jak to tam 16 je, jak se to tam mele, a jsou lepší už to, jak my, a nedají z toho žádný gól. Takže my jsme byli rádi aspoň samozřejmě za ten jeden. Myslím, že máme opravdu docela slušný exekutory tady těch centrů. Pracujeme na tom každý týden, ale nevždy se samozřejmě si podaří. Nicméně my i trošku spoléháme na to, že ty standardky nám můžou pomoct, protože přece jenom ze hry se do těch šancí dostáváme velmi, velmi těžko a přestože jsme měli první hodinku docela zjevnou převahu, tak já si snad nepamatuju, že by něco chytil ze své nejlepší převahy. Prostě to nevede k dokončení, to nevede k šancím, to nevede k golu, takže jste rádi, když si použijete standardku, když samozřejmě představili, že si všichni mohlo být víc, ale pokud to rádi za ten jeden. Děkuji. Prosím. Chtěla se podle vás vyřešit ta situace Marka jinak, než tím, že dostal červenou kartu? To samozřejmě tak ta není jenom v Markovi. Tam ta situace, kdy soupeř odvrátí vám
to byla zrovna standardka, když ho dorátí, tak na to musí být nachystaný. To je taktická záležitost, kterou z hráči probíráte, kterou hráči jsou tam určení na to, který jsou tam na ten odražený balón, který jsou tam na to zajištění. A když na toho Marka se vysítí jen tři lidi, nebo kolik jich tam bylo, a on neměl to ideální postavený, šel tam samozřejmě už potom s tou velkou mírou rizika, že tam bude pozdě a on tam pozdě byl, i když ta ruka samozřejmě byla střelená, nebo že ten hráč tomu se odpíchl, ale ruka to bývá, to je bezesporu a ten rozhodčí měl právo vyloučit, to je v pořádku, ale je to prostě taktická chyba mužstva, do které se nemělo na této úrovni stát. Prostě je špatně. Prostě vy musíte mít víc hráčů za balonové věci, tam je soupeř. Dukla dobře se hrála, rychle. Naši, nevím, kde byli vyčlení doma, že tam nechali toho Marka. Už je to další karta obránce, takže zase o jednoho míně teďka to budete řešit. Je to jako už větší komplikace, protože... Myslíte do Rosic? Do Rosic, jak on nebude. A do Teplic nás bude. Já myslím, že Marek Vícek jeden zápas. Děkuji, další otázka. Dneska mám možná trošku líto. Po třetí bylo učené, vlastně se pán Beňma nešťastně teďka dobře. Je mi ho líto, samozřejmě, že je mi ho líto, protože to je jeden z nejpostnějších hráčů, který tady máme, skromný, pracovitý hráč, který si prošel samozřejmě svým, ať už v tom fotbalu nebo v životě měl komplikovanou přes do toho tinku a několik měsíců s tím a dál si dokupy a problémy. Soukromí a tak dále, prostě všechno překonává, všechno, kde ten fotbal je prodělal Fulmigou jeho činnosti a jeho života, takže je mi ho trošku líto, že ta jeho, jaksi, ta pozice, které on je, ale je tak samozřejmě zodpovědná, že to tam může nastat. A kdyby byl kdokoliv jiný, tak by to asi těžko vyřešil jinak, možná by tam byl někdo rychlejší, tak by ten balon upálil ještě, to asi ano, ale Je to prostě zhoda takový okolností, kterým jsem ho teda můžel takhle nachomitné a určitě ho to samozřejmě taky trápí, ale já ho podržím, prostě to je hráč, na který já tady tak si chci stavět do budoucna a jak říkám, to je jedno utkání, který si teď rozicí ocení, tak si myslím, že nebude mít vliv na jeho postavení možná. Předtím byl učený dvakrát, tomu dal jako, že poslední šanci jste říkal, taky si ho odpracoval. Třeba zabránil gól dneska. Jako, mohlo se to, samozřejmě se to mohlo stát, ale jako já mluvím to prostě, není to jenom jeho chyba, jo? Je to chyba prostě taktická celého toho mužstva do těch hráčů, kteří jsou odpovědní za to dohrání té standardky a nevím, kolikrát to vidíte někde v okresu, že takhle jdou tři na jedno, prostě to každý mužstvo prostě by tohle to mělo zvládnout, každý trošku si takticky navýší, by to mělo zvládnout. I za cenu toho, že tam třeba budete mít těch hráčů víc zádu. Ale prostě takhle tady tohle to patří k fotbalu. My jsme se pak řekl bych docela to myslím se tak jako semklo a odehrálo těch posledních 25 minut, řekl bych docela dobrý takový nasazení a bojovností a ne, tím, že jsme nedostali gol, tak prostě hráči aspoň z toho cítí, jako docela mají dobrý pocit. Děkuji za dotazy.